Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 3, první cvičení. Přečteme si zadání. Prohlížej sloupce a napiš. No tak jdeme prohlížet sloupce. První sloupec, je tady jedna krychlička, na ní je praporek s jedničkou. Dvě krychličky, dvě, tři, takhle to jde postupně po jedné nahoru až do deseti. A tady se změnila barva, takže všechny až sem, co jsou modré, tak těch je 10. Ještě to překontroluji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře. A tady jsou přidány do sloupců bílé krychličky. Tak tady je jenom jedna a máme to 11. K deseti jsme přidali dvě, máme to 12. 3, 13. K 10 přidám 4 14 a tady nejvyšší vrchol, kde se ti přidali 5, máme 15. Co s tím? Tak, přeporek 11 tady. To se rovná 10 modrých krychliček a kolik bílých a 1. Mhm, tak na to nám to bylo dobré. 12, kolik se to rovná? 10 modrých krychliček a Jo, už to slyším, už mi to někdo napovídá. Jedna, dva, dvě, bílé krychličky. Tak, prohlédněte a napověste mi. 13 rovná se 10 plus kolik? Plus 3. 14 rovná se 10 plus 4, ano, slyšel jsem, zapíši. 15 rovná se, ano, to je tady ten nejvyšší vrchol, 10 a 5. Výborně. Myslím, že to není úplně těžké cvičení, že to zvládnete. Tak se do toho pustte.